ventilátor, toto státě to děláme všichni, ne? Vy nám to jde. Já neumím háčkovat, však to budeš dělat, že děláš, jak to umíš, ne? Pojď, dámy a pánové, velký potlesk. Vyčerpáte, Kočičko. Ne, ne, sedí, Kočičko. No, tak, no, no, jméno, prosím. Maruška, krásné jméno. Maruško, vy už jste někdy na nás byla, protože mi připadáte takový nový ksichtík. Vy jste nový, takže dneska poprvé a naposled, mrzuté, no. Ne, ne, opravdu, Maruško. Nevadí, že budu tykat, jo? Ne, ne. Čau, Marek. Ahoj, čau. Maruško, opravdu, není se třeba ničeho bát. Já si myslím, že každý z nás jednou v životě musí zažít slavu, jo? Priklapka akce znovu. Každý z nás musí jednou zažít tu slavu. A já si myslím, že v tenhle večer budete celebriketa. Nebo budeš celebriketa. Protože jedná se o to, že já miluju lidi, kteří umí udělat voli sami ze sebe. Já to dělám denně a už to začne ráno u zrcadla, jo? Já se podívám do zrcadla a řeknu, neznám tě, ale umiju tě, jo? To je moje to. Takže, Maruško, tady máš pracovní nástroj. Ježiš, jehlíce, to jsem nedržel patřičně. To nevadí. Dívej, já jsem koupil svetr u Vietnamce, on se nějak rozpáral, tak jsme ho použili. Ano, když tak jenom píchni a dělej, že děláš. Ty vole. Čehačku, jo? Ano, budeš dělat. Teď ještě nemusíš, jenom si no, připrav. Nevím, ano, připrav si tempo, ukáž tempo. Je to. Jo, jo. No a co teď? No a nic, a sedíš. To mi šlo, to mi šlo. No. To mi šlo. A já tě vytuním ještě trochu. Ježiště, čeho? Byla jsi u holiče? Smula. Já nechom do holiče. Jede kolo Clip Club, sedí na něm Cip Club. Jede od holiča, vypadá jak? Tak. Ty máš velkou hlavu, ježiš, ty máš bombu. No nic, ne, Maruš, ty máme blbě, Maruš. Tak to dávají normálně. Já neumím nasazovat. No bez čepičky, já si připlatím. Kurva, já jsem si cvrn, kurva. Je to kalata. Je to šlo se zadu. No právě, oni na to čekají, mají rádi skandál. Že nejhorší je Maruš, že mě to... Dobrý, už tě to leží. Dobrá. Já jí posunu, Maruško, neboj, zález živočichu. Maruš. Ty ona furt bude mudrovat, ta hvězda, ukecá. Hej, Maruš, já jsem hotový z tebe. Kurva, já tě chci dom. Starý, vedem dom? Vedem dom. Fíček, jak to nevadí, já jsem zvyklý na fíčka. To už se jenom neačkovali. To už se jí robí na pohled. Kurva, dnes už! Nechceš, já se... Lehni. Pojď, pojď, pojď k mně. Cúvaj, však cúvaj. Prija kamion. Píp, píp, píp. Dobré, senzory zabrali. Maruško, já, to bylo účelově, protože jde vidět, že jsi opravdu komediant. A to jako... Ty vole, mám rozmazané linky s tebe, jsem hotový. Jo, to je tak, že to pořádám. Já se tři dny nevyspím s tebe. Jako, Maruš, já tu práci dělám 17 let, to jsem ještě nezažil. Tohle. Myslím, že Kamča ví, ty chodíš docela často na vystoupení, ale toto kurva to je přírodní úkaz. Ne, to začínáš teprve. A já už mám Maruško jenom poslední, Ježišmaria, babičko, nauč mě Charleston. Dámy a pánové, slečna Paloma a Maruška, jdeme na to! Gramofon.